minulém díle jsme vám představili naši novou lvici jménem Kvale a ukázali vám záběry z její první procházky ve venkovním výběhu. Od té doby jste v jejich expozici mohli vídat nejen samce a bambua, ale nově právě také Kvale. Až do nedávna však pouze každého zvlášť. Několik dalších týdnů totiž pokračovalo jejich vzájemné zbližování. Nová lvice, která k nám přicestovala z Francie, v červenci oslaví teprve své druhé narozeniny. Proto není divu, že má s Abambua respekt. Z pozorování chovatelů a kamerových záznamů však víme, že když přijde na vzájemné vyjasňování názoru, nebojí se mu dát jasně najevo, že si nenechá všechno líbit. Máme skutečně velkou radost, že po dlouhých týdnech jednání a spolupráce s koordinátorem chovu lvů konžských se nám podařilo získat pro našeho samce novou budoucí partnerku. Jejich první setkání tváří v tvář proběhlo ve vnitřní ubikaci. Dnes vám však přinášíme záběry z jejich prvního společného dne stráveného venku. Posuďte sami, jak jim to spolu sluší.